Ahoj, lásko, strašně tě moc miluji. Sejdem se někdy? Čau, dneska se mi to rande nehodí. Paní učitelka, já se omlouvám, já jsem přišla pozdě. Dobrý den, paní učitelka, já jsem omlouvám, já jsem přišla pozdě. Pravá nebo je levá? Pravá. To je pro tebe, láska. Au! Tak, k tabuli dneska půjde. Tak, koho pak si dneska vyzkouším? Hej, čaute, začínají prázdniny, pojďte na party. Pojďte na party, nechceš přijít? Jak to, že nemůžeš? Ty jsi u moře? Ach jo. Co, ty jsi u babičky, to je vůbec někdo doma. Takže já se doma ani na tu školu nepodívám, vždycky mám zajedno z testu. Víš, já se zase učím od rána do večera, a zase mám to. Já tě vyzkouším. Počkej, mě to někdo má to milo. No, mami? Jo, jsem, učím se u Jirky na zahradě. Ej, počkej, mama volá. Jo! Jdeš ven? Jo, jasně, jdem. Okay. Hej, Slavo, je taková sranda, musíme někdy zopakovat. Jo, díky. Slavo, ven? Jo, jasně, jdem. Ty jsi tam měla vše kamarádka, abych nikdy o tobě neřekla žádné křivé slovo. Díky, jak teď ne. Víte, to se jí líbí, ona má strašně blbej vkus normálně. Tma, láska, já miluji jenom tebe. Ty možka, ale tak nádherně voj. Zase mám to lágy. To si učí pátník.